Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další epizody podcastu LearnCheck Online. Zdraví vás Jana z ilearncheck.com a po dlouhé době vám opět přináším podcast z procházky. Dnes budu mluvit o vzdělání, jak jsem slíbila předtím, než jsem do svého podcastu zařadila interview se studenty, kteří dělali zkoušky na různé úrovni. Ale teď už zase budeme mluvit o tématech, která se vám můžou hodit ke zkoušce. Jestli se vám moje podcasty líbí, prosím, podpořte mě přes patreon.com/ilearncheck a nebo mi můžete poslat také jednorázovou podporu přes PayPal. Odkaz najdete v popisu tohoto podcastu. Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte u dalšího dílu podcastu LearnCheck Online. A minule jsem vám slíbila, že budeme mluvit o práci neboli zaměstnání a také o vzdělání. Tak normálně, když člověk chce dostat nějakou práci a jde na pohovor, to znamená interview, kde si firma vybírá, komu práci dá, koho na pozici, kterou potřebuje obsadit, vezme, koho přijme, tak obvykle lidé pravděpodobně začnou nejprve mluvit o vzdělání. Vzdělání, to znamená školy, které jste vystudovali, školy, na kterých jste se učili. To nejvyšší dosažené vzdělání může mít člověk základní, to znamená, že skončil po základní škole, když mu bylo asi 15 let. Chodit na základní školu je v Česku povinné. 9 let musí všichni lidé chodit do školy, učit se číst, psát a počítat. A nějaké základní vědomosti ovšem tam musí dostat. Když tedy skončíte a potom už se nikde víc neučíte, tak máte základní vzdělání. Dokončili jste základní školu. Když se potom ještě učíte dál, 4 roky, tak dostanete maturitu. Můžete se učit na různých školách. Můžete chodit na gymnázium, to je taková všeobecná škola, která připravuje na vysokou školu, na univerzitu. Můžete chodit například na obchodní akademii nebo na průmyslovou školu, nebo můžete chodit na stavební školu, na hotelovou školu a tak dále. Jestli vystudujete 4 roky, můžete mít středoškolské vzdělání s maturitou, ale je možné, že máte také středoškolské vzdělání bez maturity. Ale jestli nemáte maturitu, tak nemůžete jít studovat na univerzitu. Můžete také jít na střední odbornou školu, nebo se můžete vyučit. A vlastně střední odborná škola, to je ta průmyslová, stavební a podobně, na něco specializovaná. Nejsem žádný expert na české vzdělání, snažím se vám představit jenom ty základní věci. Takže když se vyučíte, to znamená, že někde studujete, jestli se nepletu, tak 3 roky a váš obor se zaměřuje více na vaše praktické dovednosti. Můžete potom být například kuchař, číšník nebo řemeslník, který pracuje se dřevem
který může stavět zdi, nebo můžete být instalatér, který opravuje vodu a tak dále. Na konci dostanete výuční list a jste vyučený. Jinak vy, ti, kteří složí maturitní zkoušku, tak dostanou maturitní vysvědčení. Vysvědčení to je takový papír, který studenti nebo žáci základních a středních škol dostávají na konci roku. No vlastně také v polovině roku, ale nejdůležitější je to na konci roku. A tam jsou napsány známky, které dostali z těch předmětů, které ten rok měli. V Česku je normálně systém známek od 1 do 5 a nejlepší je 1, 5 je nejhorší. Ale je to jiné na univerzitě, kde se dávají písmenka jako A, B, C a nejlepší je A. No, tu jsem se v tom trošku zamotala, ale aspoň tomu doufám budete lépe rozumět. Nechtěla jsem dávat takové detaily, ale myslím, že je dobré vědět, jak to v Česku funguje. Když přijde nějaký cizinec, student z cizí země a chce studovat na české univerzitě, musí složit takzvanou nostrifikační zkoušku nebo jeho vysvědčení, jeho vzdělání z jeho vlastní země musí být nostrifikováno, musí být uznáno, že je rovnocenné tomu českému vzdělání. Nostrifikační zkouška je potom něco jako maturita. U maturity jste zkoušeni asi ze 4, možná z 5 předmětů a může být písemná část, ale až doteď byla většinou maturita ústní zkouškou, kde sedíte před komisí, vytáhli jste si nějakou otázku, nějaké téma, o kterém musíte mluvit a učitelé, kteří vás zkouší, vám můžou ještě dávat dodatečné otázky. Je tam více učitelů, je tam váš učitel, u kterého jste studovali, u kterého jste se učili. Potom je tam nějaký druhý učitel z vaší školy a potom je tam ještě předseda, který přichází z jiné školy, aby tam byl také nějaký cizí učitel. Jestli se nepletu, tak to tak obecně probíhá všude. A jinak existuje také státní maturita, která je písemná, ale o té vám mnoho neřeknu, protože tu jsem sama neskládala. Ta byla zavedena až po tom, co já už jsem střední školu dokončila. No a když chcete jít studovat dál, tak se můžete přihlásit buď na univerzitu, vysokou školu, a nebo na vyšší odbornou školu. To je něco nižšího než univerzita, ale je to více než střední škola. Jestli se nepletu, na vyšší odborné škole můžete asi po 3 letech, nebo nevím, ale každopádně myslím, že titul, který tam dostanete, je DIS. To je diplomovaný specialista. Když půjdete na univerzitu, můžete tam studovat 3 roky, potom budete bakalář, tomu se říká bakalářské studium, nebo tam můžete studovat 5 let, to je magisterské studium, a na konci dostanete titul buď magistr, nebo někde také inženýr. A jestli ani to pro vás není dostatečné, chcete být ještě vzdělanější,
tak potom jdete na doktorát, to znamená na doktorské studium. A dnes asi po tom doktorském studiu obvykle lidé dostávají titul PhD. Samozřejmě, jestli chcete být právníkem nebo doktorem, lékařem, tak musíte studovat déle. Nejsem si jistá, jestli to je 6 let nebo 7 let. Musíte ještě na konci dělat možná nějaké větší zkoušky nebo dodatečné zkoušky ve srovnání s jinými vysokoškolskými studii a potom dostanete titul MUDr, doktor medicíny, JUDr, doktor práv a tak dále. No a jen tak pro zajímavost, dříve a možná i dnes v některých oblastech a pro některé lidi jsou v Česku tituly velmi důležité. Tituly se píšou také na občanský průkaz a někteří lidé všude titul doplňují a jsou rádi, když je ostatní oslovují s jejich titulem. Takže potom vám můžou říkat pane inženýre, paní bakalářko nebo paní doktorko. Na univerzitě jsou ještě další tituly, například docent nebo, jestli se nepletu, tak nejvyšší je profesor nebo profesorka. Tak dneska jsem se zdržela u toho, že jsem vám popisovala systém vzdělání v České republice. No a příště bych vám pověděla něco o sobě, co jsem vystudovala já, kde jsem se učila já. Takže se mějte hezky a nashledanou příště. Tak příště budu pokračovat ve vyprávění o vzdělání, o školách, ale řeknu vám, kde jsem se učila nebo kde jsem studovala já. A co vy? Jaké vzdělání je ve vaší zemi? Můžete mi napsat, buď třeba v komentáři na YouTube nebo v komentáři na mých stránkách ilearnczech.com. Těším se na vaše reakce a přeju krásný den.